vás tady na dnešním setkání pěstounských rodin, které pro vás připravila nadace Simer. Vidím mezi vámi známé tváře, pro ty, kteří nás neznají, já jsem Eva Sedlátková a tohle je paní Iva Urbanová. A zároveň chci poděkovat všem, kteří dnešní setkání pro vás připravili. Já tady přidám mikrofon Ivě. Já děkuju, samozřejmě, že vás chce také přivítat. Když už jsme u toho děkování, kterým paní Sedlátková začala, tak bych chtěla poděkovat vám všem za vaše lásku a empatii a samozřejmě také za to, že jste byli ten dnešní krásný den ochotní trávit tady s námi společně. No a nezbývá mě, než vás pozvat na, podle mého názoru, velice krásný program. Doufám, že se to dětem bude líbit. No a hned na začátek vám určitě udělá radost paní Jana Richterová. Řekni mi nějakou kočku by to všechno. Jaguar. Hezky. Co ty? Tygr. Tygr, dobře. Co myslíš? Gepard. Výborně. Puma. Tak zahrýte si ruce. Pachla zima. Zahradu se šíří strach. Šíří se jak šumí tráva. Předávají si i keře. Tak i všechny druhy zvěře. Let radostně jsou. Že je to krása, že je to krásné, každé zvíře kolem krása. A všichni, a celá parta, a celá parta, a celá parta zpívá píseň kole harta. Lehlavý vládě, lehlavý vládě, lehlavý vládě, pouzelné je v každé pádě. Velký potlesk! To byla nádhera. Teda, kamarádi, to se mi moc líbilo. Příšera, příšera, blbne tady za světla i za šera. Pozor, třetí výsloka. Máme doma příšeru. Máme doma příšeru. Je jak moje sestra. Je jak moje sestra. Doufám, že mě pobaví. Doufám, že mě pobaví. Aspoň na Silvestra. Výborně, zatleskejte všem. Na tréninku parkouru se dělá spousta věcí. Backflip třeba? Ty to umíš? Ne, já taky ne. Ty umíš salto? Fakt bys ho tady udělal? Ne, to asi ne. To bych chtěl nějakou šíněku, ale udělali byste kluci kotrmelec? Tak pojďte udělat kotrmelec. Tak já ti podržím balónek. Jakže se jmenuješ? Pepa, tak pozor. Zatleskáme, vyblbneme, jo. Pepo, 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 pepo. Tak do toho. Udělej nějaký veletoč. Jo, Pepa, zatleskáme. Ty se jmenuješ jak? Tak Honzo, pojď. Uděláš kotrmelec popředu, pozadu, na stranu. Nebo pro vás. Jo. To... Ty nevíš, co je pro vás? To je přeci tohle. Honza, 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 Honza. Páni, tady tohle srohozu. A to je stáhle na kterém parku. Tam to lítá, tam sáta nikdo nepočítá. Na kterém parku je to krása. Skáčeme jak tohle chyboko jása. Je na stylu, to pan má jistotu, klidně nohou přepočítá, že ty platí u plotu. Na kterém parku, tam to lítá, tam sáta nikdo nepočítá. Na kterém parku, je to krása, skáčeme jako v lehy boho jása. Není to hezký začátek? To je ono. No.
No tak na nic nečekáme a jdeme hrát. Jdeme hrát a budeme se smát i bát. Věřte mi, já se bojím rád. Haló, pustíte mě ven, já jsem tady zavřený. Levá, pravá, kašpáre, už jsem tady, už se těšte. Otevřete okýnku, zvu vás na páry. Chtěl jsem říct si, nazdárek, co koukáš, jak sůva zmluví, mám chuť od všech pohádek, přečtu seznámek. Draci, čertí, ježibaby, skřítkové i zlatí hadi. No, už je to tak, chlapečky a holčičkové, chtěl jsem ti jet na koníčku a teď honím ještě pěšky. Široko daleko odsud nebývý žádný kůň, jen jedna babička nedaleko odsud chová kobylku, chtěl bych si ji pohladit. Kobylku, ne babičku. Ona ta bábrle má divný zvyky, sviští si to na koštěti, trhá kulisy a žere kašpárky, se kvůli na učitelí. Lida, pěkně vítám, žabičko. Kvak, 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 kvak. Potřebuju velkou žábu. Pozor, kouzlo. Lari, pari.